To máme dneska ale báječný den. Zahájili jsme vítězstvím západního celku. Byť Evropa není úplně náš region a my samozřejmě držíme palce Amerika Fnatic. Není náš region. Pardon. Wow, já žiju v Evropě. Hlavně, že jsem včera sledoval Eurovision, že jo, ale to nevadí. Zpátky k tomu, co jsem chtěl říct. I když Amerika není úplně náš region, my samozřejmě, kromě toho, že spoustu hráčů v americké LCS máme, tak držíme palce západním celkům. My, jakožto Evropané, trochu doufáme, a myslím, že tohle to s náma budete sdílet, že i na světovém šampionátu se dočkáme víc vyrovnaných her, že třeba zase uvidíme nějaký západní celek ve finálové účasti a tak dále. A MSI je něco, co nám znovu může napovědět, jestli na to máme. Popřípadě napovědět týmům, co musí změnit, aby na to měli. Ono za stolik příležitostí pro celek, jako je Fnatic, nebo jako je tým Liquid, trénovat proti korejským týmům není. A vyžaduje to bootcamp před eventem, což je samozřejmě krátkodobá záležitost. Já doufám, že Fnatic potvrdí svou včerejší formu i v dnešním představení. Já doufám, že Fnatic zvládnou porazit vietnamský region, který proti ním na stage nastupuje právě teď. Přátelé, věřte nebo ne, my se dostáváme do báze... Do báze. Já už jsem z toho lolka fakt zjeblej. A my se dostáváme do fáze, kdy nám normálně banujou Yasua. Ano, pray for your solo queue, protože Evropa se začíná na MSI dělat takovou vizitku, že asijské týmy zabanovali, nebo první asijský tým, proti kterému teď Fnatic budou hrát, zabanoval Yasua proti Capsovi. A hodně velká priorita, ale přišla na Kamil pro EVOS. Samozřejmě předpokládáme, že Kamil by měla být top lane, dá se zahrát i v jungle. Fnatic šli pro silnou kombinaci hrdinů Ezreal společně s Trundlem. Ezreal tady také nabral obrovskou prioritu. No a jestli tady to bude dvojice Zaya Rakan pro Slaya Rona, je tomu tak. Kalisthenics samozřejmě má několik možností na counterpick, jsou tam hrdinové jako je Brom, jako je Alistar, je tam ta Morgana, o které jsme mluvili. Takže ani nemusí jakoby teoreticky nutně teď pikovat supporta, pokud Fnatic mají nějakou další prioritu. Jako třeba midlaner a zabanovat ty counterpicky a nakonec ten Brom přijde pro Hillisenga. Ale ta botlinka stejně by měla i ve prospěch EVOS prostě, dvojice za Arakan. I do Broma s Ezreelem bude, nebo by měla být silnější. A Fnatic se pouští do nějakých banů na junglery. Už banovali Grace, teďka ještě Kha'Zixe, prostě ty carry junglery proti Trundlovi, s kterými by mohl mít problém, tady ten hrdina. A vzhledem tomu, že i Skarner je pryč, tak Yijin nebude mít úplně nějakou nejlepší alternativu. Zrovna upřímně, Yijin na dobrýho hrdinu může být trochu problematický, protože jeho výkony nejsou úplně zlý, když má svůj komfort, je to vidět, ale nejsou moc dobrý, když ho nemá. Takhle bych to řekl, abych nevyzněl jako úplný hajtur. Takže bych se nedivil, kdyby Fnatic chtěli hrát právě přes tu jungle. Získávají pro sebe silný pick. Já myslím, že Yijin bude forsnutý do něčeho jako je Olaf, byť to není příjemný proti tomu, proti čemu hraje. Po případě Zek nebo Sejuani, což taky není dobrý proti Trundlovi. Možná ten Nocturne, ten zase není tak efektivní třeba proti Ezreelovi. No, nebude to úplně snadný. Od Fnatic by se mi moc líbil pick na Sionna, protože je to dobrý flex a EVOS musí odkrýt karty. Ono, vzhledem k tomu, že mluvíme o asijském regionu, zbrzděme ještě. Předtím, než loknou toho Olafa, chci tam nadhodit myšlenku. Asijský region celkově, hlavně Korea, rádi experimentují s Kamil v jungli. Týká se to i Vietnamu, týká se to i Číny, ale je vidět, že raději zůstanou u toho, co funguje. A je to tedy Olaf. Jak bude fungovat proti Trundlovi? Těžko říct, protože i analyst desk byl hodně skeptický ohledně piku Olafa do Trundla, obzvláště po té, co viděli, že ani hráč jako MLXG, který mainí Olafa posledních několik měsíců, není schopný to uhrát. Přichází pik na Azira. Na blind. Blind pick Azira. Sleduj toho zedníka. Sleduj toho zedníka. Ne, to nepikne, ale bylo by to super, jako. Když má Caps koule na to piknout Yasua, tak jsem doufal, že vezme nějaký assassin pick, ale tady vidíte tu vzrůstající oblibu Vladimíra.
Obzvláště po těch pečích, kdy všichni midlaneři ostatní, ať už Ryze nebo Cassiopeia, který mimo jiné jsem očekával, že přijdou proti Azerovi, protože to jsou silný picky. No a po těch nerfech, který dostali tito midlaneři, je hodně oblíbený Vladimíry v solo queue i kompetitivně, obzvláště na našem live patchi. Vy se určitě ptáte, jak hrát Vladimíra, když oni tady hrajou Unsealed Spellbook, ale oni jsou na patchi 8.8 a to my už nejsme. A já vám tady můžu napovědět, přestože se zkoušelo a zkoušel jsem i sám všechny varianty přes Aery do Electrocute, za mě absolutně nejlepší možnost je to hrát přes Predator. Zkuste to v solo queue, klidně nám hoďte nějaký feedback na Facebook nebo cokoliv. Já jsem to říkal několikrát na streamu a si myslím, že Predator je dobrá alternativa za reworknutou Unsealed Spellbook na Vladimíra. My ale samozřejmě uvidíme klasickou Unsealed Spellbook s Ignitem, později změněnou do Ghostu, protože jestli má Vladimír někde problémy, je to iniciace. Je to nedostatek movement speedu i přes Shurelayu, která je jenom na malou chvíli, nalítnout do fightu a dostat se na enemy backline. V podstatě si závislý na flashi a je pro tebe strašně důležitý ten flash mít v moment, kdy nemáš jinou variantu, jak tam proběhnout. Moment, kdy máš ale Ghost a kdy máš Shurelayu, dostaneš takovej boost movement speedu na dost dlouhou dobu, abys tam naběhl, hodil lůčko na 5 a v rajské omáčce se tam projezdil a vybuchl Tides of Blood za 5 milionů damage, protože všichni víme, jaký Vlad má poškození v moment, kdy dojde na ten 3-itemový power spike, to je peklo. To je fakt peklo jako. A nejhorší je, že ti marksmeni proti tomu nemají co dělat. Je důležitý, aby to Fnatic ale zvládli uscalovat, aby to zvládli zahrát, protože prvních několik levelů Vladimír fakt nic nedělá. A uvidíme, jestli Fnatic budou pokračovat v té formě, kterou včera ukázali. Kdy dokázali porazit Kingzone, dokázali porazit Team Liquid. A tady srovna to své skóre na 2-2, kdyby teďka urvali to vítězství, tak se vlastně dostanou na 3-2. A dostali by se do popředí té tabulky. Nebo ne úplně na to špici, tam jsou momentálně 4-0 Flashwalls, které čeká ovšem těžký zápas proti Kingzone, což bude následující duel. No a my doufáme, že Fnatic minimálně to playoff vybojí. No, samozřejmě případný postup do finále by byl obrovský úspěch pro evropský region jako celý a hlavně pro našeho zástupce Fnatic. Vlastně MSI je takové to porovnání prostě v půlce té sezóny nebo mezi těmi splity. Té síly jednotlivých regionů, byť tam jsou, je vždycky jenom jeden zástupce, tak hlavně to platí pro Evropu a pro Ameriku, že prostě ty týmy nemají možnost s kým jiným trénovat. Tady přichází dokonce Invade. Na soupeřící Red Buff. Ale ten byl nespatřen. EG bude smutný. To je na tom to nejvtipnější. Jiji nic netušit. Dostal prank jak Čeněk. No a sledujeme teďka ten level 2 na botlane. To je skvělý, to je first blood pro Fnatic. Vietnamce, absolutně neví, co se tady stalo. Přesírovat Vietnamce, to chce koule, protože oni jsou většinou ten tým, který dělá šílený rozhodnutí v klatch situací. Ale začít enemy junglerovi přímo v zádech, metr za ním zazdí. Pšt, hlavně Evo si z nic netušit. Tady Slay neměl nejmenší šanci, jak tohle přežít. Dobře pro něj, že ani nepoužil jeden z těch summoner spellů, to mu teďka chybělo. No a ještě Brox asi půjde na svůj red buff, takže Ijin prostě to netko nezíská. Ale takhle se to hraje, takhle se to hraje. Ijin mezi tím začíná enemy Raptor Campy, ale okamžitě napingovaný. A sleduju, jak už si pro něj jdou evropští hráči z týmu Fnatic. A jenom abych se ještě vrátil a promluvil o té topside. Vipo se vyjádřil, že úplně není spokojený s tím, jak hraje a že se moc omlouvá všem fanouškům týmu Fnatic. Říkal to po prvním dni, ale v tom včerejším bylo spoustu chyb z jeho strany, upřímně. Způsobeno nervozitou, což on sám si je vědom, nedostatek zkušeností, nervozita a tak dále. On je substitute top laner, to není tak, že by se hádal o svoje místo se Soezem, on prostě filuje roli, když se Soaz zranil. No a tím pádem my bychom měli být rádi, že se nám zkušený bagetář z top lane vrací zpátky do týmu Fnatic.
aby podpořil své spoluhráče, jelikož on s nimi má nahráno podstatně víc a hlavně má na světové stage nahráno podstatně víc. A mě jsou zase ten typ hráče, který prostě v důležitých zápasech podává prvotřídní výkon. Problém je, že on teď nemá moc natrénováno. On to nebylo zranění, že já nevím, že by měl nějakou omluvenku a jenom doma smažil lolko, že jo, nebo v gaming houseu. A on měl prostě zranění ruky, to znamená, že nemohl hrát fakt dlouho. A otázka tady je, v jaké formě vlastně nastupuje SOS. Upřímně, i kdyby měl nastoupit v horší formě, velmi chytře Caps, velmi chytře. Tak by měl přejít do té bottom side, to je v pohodě, dobrý sanguine pool. Tady přijde nějaký ten poke, on bude mít transfusion. Nechce flashovat, hraje hodně na hraně Caps, ale je vidět, že přesně ví, co si může dovolit s tím Vladimírem. To bylo hodně dobrý. Proxa teďka vybíhá, ruší ten recall, kupuje spoustu času pro Soeze, ten začíná pušovat top lane. Tohle bude TP na top lane, Soaz by to měl být schopen pušnout. Caps, víte, za tu malou chvíli, kolik vysustenil životů na mid lane. Vladimír měl nějakou stovku, teďka už má asi 400. No a tím pádem Soaz tady získá TP advantage pro sebe se Sionem. Škoda, že ještě nemá šestku, že by třeba zkusil dát nějaký gank na mid lane. Fakt hraje na hraně. Fakt hraje neskutečně na hraně. No, možná trošku hodně. Ne, on ví, že může jako. On má teleport, ale on chtěl vytradovat Warzone, protože, abych vám vysvětlil, on tenhle trade nevyhrál, jo? On to ví, to není tak, že by byl úplně postižený a nevěděl to. On ví, že Warzone už použil svůj teleport a Caps teprve pro teleport půjde. Poté, co šavne tuhle tu vlnu a půjde kanon vlna, tak aby to musel v podstatě buď pušnout dematerializovačem, který nemá, nebo musel pušovat o to deal, aby si Caps v klidu mohl doplnit. Ten TP přichází právě teď. Jenomže on ví, že Warzone musí investovat poušny, zatímco Caps půjde do báze. K mému překvapení rašuje penetrační boty. To taky není vůbec standardní začátek, obzvláště když teďka máš ten super nákup za Vladimíra, kdy koupíš ten AP Movement Speed item za jenom 850 goldů, dostaneš solidní mobilitu, dostaneš ability power, rozestavíš tu šureláju. Není to úplně klasický. Zvláště, když máš možnost za Vladimíra hrát ty Magical Footwear, to znamená, že můžeš mít boty vlastně z run. On zvolil raději stopwatch do tohoto zápasu a boty rushuje sám. Já rád vidím adaptaci a hlavně ten neskutečný komfort, ve kterém evidentně Caps hraje. Ono úplně tradeovat se sta životama na úplný hraně, na úplném limitu, to si většina midlanerů, když je nervózních, nedovolí. A je vidět, že Caps je úplně ready, že je úplně psych, že hraje naprosto s chladnou hlavou, bez zbytečných emocí, které tam teď nejsou třeba na ten moment. A to je strašně důležitý. Protože on ten matchup je docela těžký pro Vladimíra ze začátku. Vem si, Azir má menší cooldowny, má větší range a i když ty máš sustain, tak on tě prostě vypoukuje. No a Caps hlavně v minulosti byl jeden z hráčů, který dokázal hrát výborně agresivně, ale často umíral na genky. Nedával si prostě pozor na pohyb soupeřícího týmu na té mapě, ale tím, že si držel ten svůj herní agresivní styl, tak se časem jakoby naučil. Já jsem rád, že Reckless taky už hraje agresivně, ale tenhle trade podle mě nebyl moc Gucci teda. I ten trade nebyl nejlepší, tak se Caps jakoby naučil si kontrolovat i ten pohyb soupeřícího junglera a podobně. Pozor na to plane, SOS bude v problémech, ale já myslím, že by měl být psych, přesto se rozhodli do flashy, nejsem si jistý. Ani nemusel, když měl ultimátku jako Potter, to by na něj fakt nešli. No, je tam Hextech Ultimatum, nevím, jestli tam byl hookshot, ale myslím, že už nebyl. Ale oni by jako nešli by ho Davidou Potter. On kdyby zmáčkl účko, jak dostane Hextech Ultimatum, stát to vytrikuje, čím přebere agro a tady Fnatic jdou do diveu. Jsou si vědomi toho, že mají šanci získat kill na Slayovi nebo tak. No a tady už běží Sion, který objel věž a chaseuje právě záju. Tam má teprve level 5, Featherstorm není připravená, nejsou tam cooldowny, nedostane se na Bloomu a Proxa ho umlátí. Svým klackem v ruce. Tím, co má Trundle. Třeba palicí, že jo? Ano. No, Fnatic by chtěli získat ten first break bonus. To by měli získat. Pozor, Ron se tady vytáhnul, bude v problémech. Nakonec odflasher do bezpečí Broxa tam nechtěl jak se snažit ještě čísel se svým flashem. Ale ten first break padne, na druhé straně Stark také pracuje na taretě. By tady měl z největší pravděpodobností najít ten trade. A bude to tady jedna tareta za jednu. Trošku jsem možná čekal, že by ještě Fnatic zkusili získat toho Drakea, on to vypadá, že to možná Stark nestihne.
Ještě jednou tahle situace, Broxa byl spatřen na té Vardě, to typy, to bylo hodně agresivní play, ale dobrý pilar, který zajistil ten flash od Slay a tady vidíte Soas, jak si to rozběhnu, že tady trošku zakroutil. Okolo té tarety výborně to Soas vyměřil, aby trefil svůj Roar of the Slayer, to Ečko. No a pak ten knock-up už bylo lehké na hitnutí. No a to plen tareta tedy zůstává. Ty znáš název spelu, který neznám já. No, já jsem se ono hrál docela dost. A když jako hraju třeba to play na F-ray, tak ho piknu. Abuser! Ale já jsem hrál na supportovi s Kometou, když to nehrál ještě na topu nikdo. No jo, musíš ukázat, že jsi hipsta. Ne, já nejsem hipsta. Já překapávaný jsem prostě, kafé a... Já jsem prostě vyčetl... Velké okuláry. Čte si literaturu, kterou nikdo nezná a chodí do muzea na abstraktní umění. Jo, tak tohle se dělá ve volném čase. No, mezi tím Fnatic mají ten lead 2000 goldů. Vidíme, jestli dokáží získat i tu top lane taretu. Oni samozřejmě mají taret v jejich zádech, která má hodně málo životu a to by tak zase nemělo vadit. Soas momentálně v těch tradech je vidět, že je ještě silnější. Než Stark, ale všichni víme, že tady to se časem otočí v tom matchupu. Zvlášť pokud by tady Yijin chtěl udělat nějaký nepříjemný gank. Sajona, který je 27 CS behind. Taky není úplně extra. No, Soas teď bude určitě problémy. Dostane Hextech ultimatum. Tohle nebylo úplně nejlepší. Zkusil utéct, ale nemá jak. Ale bude kill pro vietnamské hráče. Každopádně velký vykřičník, neboť to je playmake do bottom side. V moment, kdy přišel lane swap, tohle by měl být okamžitý call pro Broxu, aby pomohl Capsovi zapušovat mid lane, aby společně přerotovali na top side. To se děje, EVOS okamžitě tradují. Pouští se pro Mountain, nebo jdou pro Mountain Drake a midlane se ale nedaří zapušovat, Caps nemá životy. Otázka je, jestli na té top side se dá něco vymyslet. Je tam Herald. Dobrá predikce, velmi dobrá predikce, to je Featherstorm, to je důležitý cooldown. Ale toho Heralda nakonec nestartuje Broxa, takže to je podle mě objektiv, který ovšem teďka mohli v jeho prospěch. Není to moc dobře zahraný teď od Fnatic. Oni ztrácí botlane věž a nejspíš i ztratí. Caps nebere teleport, Sunsealed Spellbook, to znamená, že se nenaportí. Na midlane ani na botlane odbránit. Ztráta věže, ztráta draka, ztráta killu. No aby to za chvíli nebyla ztráta hry, pokud Fnatic budou otvírat takhle okna záškodníkům z Vietnamu. Tady jsme ještě jednou sledovali tu situaci na té botlane. Asi není meanwhile on top lane. Prostě z toho, jak se k ultimátum, nemáš nejmenší šance, jak se dostat. A to nefunguje snad vůbec nic. Takový Galio může z toho odultit pryč? Ne. Nemůže. Ne, tam jediný způsob, jak mohl... Tam Kenčtě může sníst. Jak Soas tohle to mohl zahrát, tak je... Hodit účko prostě do nich, aby jim dal crowd control a pak začít channelovat knock up, aby dal další crowd control. Jin má Ragnarok. No jasně, tam Stark by použil ten Hextech ultimatum v moment, kdyby viděl, že to letí do něj, takže on by vlastně neudělal nikomu nic. Ale tam byl mrtvej prostě, jo. To nevymýšlejme způsoby nesmyslný, jak Michal z kouzelný školky, to jako by prostě nedopadlo. No ale spíš se divím, že Fnatic fakt nešli pro ten playmake do topside. Enemy botlane je strašně behind, ale hrozně behind. Umírají, ztrácí creepy o 40 proti Reklesovi. No a toplane tareta taky nemá úplně full životy. A byly tam cooldowny ještě i pro Hillisenga, všechno prostě. A midlane zatím je vyrovnaná, což Fnatic vůbec nevadí. Ono těžko se Caps dostane s tím Vladimírem prostě na Azera, aby hrál nějak agresivněji. Tím Warzone se drží velice dobře proti Capsovi, který zatím má hodně dobrou formu. No jo, Harosh na top lane. Pimp my Herald. Už tam míří a ta věž by měla padnout. Tam ani není jak to kontestit, protože všichni jsou hrozně daleko. C-Voss eSports. Každopádně, když už jsme se bavili o těch hipstrech, tak true hipster je na téhle mapě jenom Reckless, protože 13.5.2018 hrát Ezreal s healem. Kámo, kde to žiješ? Mezi dinosaurama ještě někde, ne? Tides of Blood, to je Empowered Transfusion. A
A ten trade nedopadl tak špatně pro Warzone, samozřejmě Caps má ten sustain, takže on se relativně rychle dokáže dostat na ty full HPčka. Warzone musí investovat případně své poušny, ale měl by tady být v pořádku. Tady je připravený Hillisink, ale toho budeme nějaké poškádlení na tu deretu, tady jsou hráči Fnatic pouze ve dvou. Ne, že by zrovna Brom s Vladimirem pušovali nějak rychle věže, takže... Jsem se uvědomil, že dneska je vlastně den matek, kdybyste nevěděli, takže všichni povinně poděkovat mamince, že vás porodila. A jak moc jí máte rádi. No. A třeba dostanete i tyjo, nevím, něco dobrýho. Že připomíná, že jsem se po zápase vzpomenul, abych to udělal taky. To je v pohodě, já už jsem jí volal, tvojí mámě. Prej tě pozdravuje. Jsi ten význam den matek pochopil špatně. Tak co, že jo? No, o tom je jedna písnička. A jaká, prosím tě? To od Lonely Island s Justinem Timberlakem. Tak to asi úplně nevím přesně, která Happy je. Mother's Day. Doporučuji zabrouzdat na YouTube. A najít si to, Neutrne kdo to nezná. Už, no, je to super. No, nechme ale teďka den matek. A pojďme se věnovat... Proč není den čeroubů třeba? Cože? Když mají matky svůj den, tak proč nemají šrouby? Chápeš, matka? Kdo? Šrouby. Ale když ty máš blbý vtipy, tak já musím taky. Já jsem řekl, že aspoň řekneš den otců, ale den šroubů, vážně. Já myslím, že nějaký den otců je. Ale nikdo ho neslaví. A tak to se slaví v hospodě, hádám, ne? No, to je pravda. A to je vlastně každý den, kdy není den matek. Dobrej, pojď mi. Pěkný. Jo. No jako my jsme teď měli prostor si pokecat úplně o všem, protože se na mapě úplně moc toho neděje. Dokončená Shurelia je asi jediný vykřičník, protože Caps najednou má možnost jít případně do nějakého olinu, stále drží Ignite. Ještě nejsme v té fázi, kdybychom chodili do dlouhých 5v5 fightů, takže nepotřebuje úplně nutně ten Ghost. No ale já myslím, že i na zabíjení případně toho Azira by ten Ghost už byl lepší volbou a podle mě Caps velmi brzo půjde do báze. Nejenom proto, aby koupil další itemy, ale také proto, aby vyměnil Ignite za Ghost. Ale Sly je na tom hrozně špatně proti Rekkusu. 50 CS rozdíl. A je fakt kotel. A ne, že by jako měli slabou botlane jako za Rakan. No a dostali Vikempino. Když zemřeli level 2. Level 1. Když zemřeli level 1. Já vím, ale jako... A pak dostali dive ještě. Ale i tak je to hodně. Je pravda ovšem, že ten tlak Fnatic byl směřovaný na botside, když to EVOS se snažili hlavně nastartovat Starka a získat advantage pro něj. A trošku znepřejmě Cazovi ten návrat na kompetitivní scénu po tom zlomení ruky. Caz tady je v deficitu v tomto plném matchupu, ale hraje tanka, takže jako on to nějak zvládne. Vlastně v tom teamfightu je to hlavně o tom, jak využije svoje cooldowny. A nějaký damage potankuje tak či tak. Ale na ten speed push, pokud by měl čelit Starkovi, tak to nebude nejpříjemnější. Ale Fnatic zatím půjdou pro toho Cloudrakea, ten je tady víceméně free. No a jedna z dobrých vlastností pro Trundla je, že on i tady ty objekty vybere hodně v pohodě, relativně rychle. A je víceméně jeden z junglerů, který třeba na levelu 3, levelu 4 je schopný se vysolovat většinu draků. Jenom takových junglerů se tolik na té kompetitivní scéně nehraje, co mají tady tu možnost. Skáner myslím, že to většinou dává taky. A nejsem si úplně jistý, jestli všechny draky, protože draci mají různý poškození a různý attack speed a podobně, podle toho, jaký to je. Takže někteří se zabijí hůř, někteří se zabijí líp. Myslím si, že zrovna třeba Ocean Drake je hodně nepříjemný, když chceš získat slow. Že dává slow. Infernal dává AoE damage třeba. Což je ti úplně jedno, když tam jsi sám. Tak více. Má nějaký bonus damage Infernal, ale... Ale Ocean je asi nejvíc nepříjemný, to uznávám, protože když zabijíš draka a někdo jde okolo, tak ti trvá půl minuty, než se vymotáš z toho to pitu kvůli němu. To je takový ten 99% slow, teď jenom běžíš zpomaleně, že jo.
ženej Vardič. Proto, aby Caps viděl, kdyby se víc proti hráčů blížilo. Rush Herabadonu, Capsův oblíbený build. Už je tam ten Ghost, by the way. Tenhle build jsem mimo jiné zkoušel a ten build mám hodně rád. Tady ten, který staví Caps právě teď. Obzvláště v moment, kdy jsem ahead za Vladimíra, protože je to snowball. Už má i tu druhou týrku, má dostekováno, takže je tam Ramana Iceborne. To znamená, že Ezreal teďka hodně silný a celkově Frantic teďka jsou hodně silné fázy. Sion toho ještě udělá pro svůj tým dost, když by se šlo do nějakých teamfightů. A na té Silence je schopný podržet Kamil, byť teďka zrovna je na druhé straně Soas. Tady to bude hodně agresivní call na tu tier 2 na midlane. Měli získat, Caps tankoval věž, možná bude nucen použít Sanguin Pool, nakonec se tak neděje, ale Caps tam se rozhodl použít Transfusion do Yijina, který mu sebral asi 100 životů. Říkal jsem si, říkal, že Stark neskusí najít nějaký flank, ale nakonec on nedoběhl z té topside. Tak možná EVOS trošku přišli o možnost najít nějaký engage a warzone. Jo, Qvčko trefený od Reklase a nevím, jestli dostal nějaký poškození předtím, ale zmizela mu jenom polovina životu. A určitě tady ten double scaling Ezreal je to, co bych si hrozně rád zahrál. Myslím, že by se mi to fakt líbilo, pak prostě na ten jeden spell dávat někomu za půlec. Trošku by mi to připomnělo tu starou Nidalee. Jo. Ta dávala teda tak za 80%, ale... Tak. Dávala i one-shoty, že jo, to bylo to skvělý. Jako když byl extrémně feednutý, já myslím, že to bylo... Jak byl ten build? Ty jsi měl penetrační boty, pak jsi měl ještě nějakou penetraci z masky nebo z něčeho? Jo, z masky. Z masky, pak jsi musel mít Magi's, Rabadon. No a už to už vlastně stačilo, že jo. A když jsi refil Spear na Max. Když jsi měl tohle v midgame, tak si dával one-shoty. Hele, tady běží Zyra. A v late jsi měl už stejně Archangel Staff a tady tyhle ty itemy, který dávali hrozně moc AP. Jo, ona se vlastně na ní... Jo, no jasně, Archangel Staff se stavil jako mana item, že jo. A to ještě nebyla Seraph Embrace teda, to už je jenom pro Nowadays Kids. Ona stará Nidalee byl jeden z prvních hrdinů, který měl univerzální buildy. Ona se dala hrát ED nebo AP. Jo. Jenom připomenu, protože to asi hodně z vás nepamatuje. Víceméně ten hrdina fungoval relativně podobně jako teď, se dá říct. Co se jakoby týče toho kitu, tam se zase tolik nezměnilo, jakože to nebyla nějaká úplně mega razantní změna. No ale prostě i do toho AD se to dalo hrát docela dobře. A pozor, tady to byl nějaký pokus o osvícení na Rona, ale ten to vypadá, že si dostane do bezpečí. A nebo? A vypadá to, že Caps má zájem o party, hele, tahle party skončila dřív, než začala. Caps tam nalítl, ale trošku zapomněl, že hraje full AP, žádný defenzivní atributy, žádný Morillonomicon. Dostal ten charm a umřel, že? No jasně, prostě dostal crowd control a byl rip, přestože měl Sanguine Pool, přestože měl stopwatch. Kdyby Rakka neměl ultimátku, on nedostane ten prvotní charm a jako je schopný přes půlce ještě třeba dostat do bezpečí. A možná by tam našel i ten kill, ale prostě Rakka měl připravenou ultimátku, takže jediný co když tam flashnou Caps, tak okamžitě to otočil do něj, aby mu dal to CC. A sám zachránil svůj život, ještě tam dokázal získat kill pomocí toho Ignite. Tomuhle, co vidíte, se říká Caps Lock Crowd Control. No, to byla celá velká chyba, jaká pozor, ale tady bude odchycený Azir na druhé straně mapy. A dokonce Fight Emperor's Divide je pryč. Reckless získává kill, ten teleport je na styl, nebo proč? Na Ashura. A tak to dává smysl. Přeci jenom Kamil svůj teleport nemá. EVOS ví, že budou v hodně špatné situaci, neboť bránit Barona můžou jenom tři hráči a Fnatic tam budou v pěti. Ale Yijin má připravený flash, možná zkusí nějaký steal najít pro svůj tým. To je asi jediný, co může udělat. Caps ale bude hledat nějakou iniciaci, přestože nemá Hemoplank, což je jeho ultimátka. Nemá ani Ghost a nemá ani flash. Má ale Shurelayu a může pomocí Tides of Blood zkusit někoho vypoukovat. Tenhle ten moment získává stack na Transfusion, Kamil mezi tím stále pushuje. Tady už přišel ten Sanguine Pool, dojíluje se z Barona, zabije ti killcho, jakoby nic, najednou hledají Fnatic engage. Daří se to, ale sleduje Yijina, má dobrou pozici, chce to obejít. Flash tool do zdi! To si se mě děláš srandu! Proč? Ne, on se tam odpálil do toho pitu! On chce přerušit recallde, aby Stark stihl získat ten inhibitor. Ale když mají všichni buff! No ale Stark inhibitor získal ještě na midlane, Slay najde odpověď a Fnatic, přestože získali toho na Shora, tak ta pušící Kamil začíná být obrovský problém. A musí tady toho Barona Shora využít, aby sami získali inhibitor.
Navíc ještě EVOS získají Infernal Drake, to není vůbec špatný trade z jejich strany. Oni teďka to získali relativně hodně jako toho do Shorbitu. No a Fnatic mají tu advantage, ale musí ji využít naplno. Co to tam Yijin vymyslel, pane bože? Ten flash na té jízdě. Já chápu, že on bude nervózní a že tam zase tolik zkušeností není a to důležitý zápas. A já nevím, co všechno. A tak, ale... A dál? Ale prostě já to tomu nerozumím. A dál? No, Fnatic, teďka to vypadá, že půjdou nejdřív pro tu tier 2 na botlane. Což ovšem je hodně evidentní, Stark mezi tím pushuje top lane. Nikým nehlídá, nikým nekontrolován a vypadá to, že Sels půjde do recallu. Stark svoje TP taky nemá ready. A nakonec Sels nepůjde do recallu a prostě Fnatic to zkusí přes tu botlane vytlačit. Ano, upřímně oni klidně můžou do toho divu jako. Fnatic tlačí na botlane. A možná budou muset jít do toho divu. Tím nemyslím, že tam chtějí hodit bobek, ale tím, že chtějí propušovat ten inhibitor. Caps dokonce získává ten transfusion. No, a budou muset stát, bude mít teleport. Oni musí teď, jestli mají timer na ten teleport, tak prostě jít v dive. Soes natankuje věž, prostě to rozjede. Let's get the party started, neboť v téhle trvě začíná split pushovat. Soes nemá účko, přesto jdou Fnatic fightit dál. Tam je skvělý kombo na 4 hráče, Ronald nemá životy. Utíká do báze asi s 5 životama. Fnatic přemýšlí, jestli zkusit finish. Ale vypadá to, že půjdou do těch recallů. Teďka škoda, že recall. Soes netrefil svoji ultimátku dopředu, on tam to narval. Teď se splitnuli, Yijin to pronásleduje dál. Dokonce popl ten Predátor, aby vyčejsoval Capse. Ale Stark se dostane do bezpečí, získal druhý inhibitor, jednu nexusovou taretu. A tady škoda, že to Fnatic nezahrál něco lépe. Ambroxa výborně tím pilarem přerušil Azerovi odskok, ale... pak ten follow-up nebyl úplně ideální. Hlavně Ron tam zachránil své spoluhráče tím nádherným knock-upem na 4 hráče v tom charmu. No a Fnatic mají hodně ohlodanou svůj bázi. Ohlodanou? To mají, no. Jenom přes ten Kamel split push. Ztratili hrozně moc. Warzone dokonce začíná připravovat ten silent push. Tady tahle ta věž, kterou tady postavil. Teď bude bránit těm mega minionům, aby se valili do báze. A naopak, ty jejich, aby začali tvrdě tlačit na Fnatic botlane. No a Reckless už má tady ten čtvrtý item, ještě ta... Archangel není dostakovaná do Seraph's Embrace. Což vzhledem k tomu, že to je na patchi 8.8, tak tam myslím, že to AP ratio tedy menší, že jo, z té many. U čeho? Na Seraph, nebo na Archangel Step, když to není ještě dostakovaný, tak to AP ratio z many myslím, menší. Že už jo, že je to 1% a pak je to 3%. No, takže to je, tam to bude hodně znát. On teďka má 90 AP, ale jakmile mu to tam skočí ta Seraph's Embrace, tak se dostane nějakých 200 pade nebo něco podobného. To bude razantní navýšení, což se samozřejmě projeví, je na to poškození víceméně na všechny spely to. Se on má AP ratio úplně na všechno, z Rio. Na Qčku ne? Nemá tam 20% nebo nic? Podle mě na Qčku nemá nic teda. A ruku do ohně za to nedám. Možná jo, ale úplně něco směšného. Já se podívám, to jsem tady. Ale 40% dokonce. 40% na Qčku, na Mystic Shotu? Jo. Jsi měl nehrá proti AP Ezreelovi. Ale hrál, ale já myslel, že to abuzuje... 30 minut k ničemu. Já myslel, že to abuzuje přes Lichbane, víš? No to taky. A je právě jako prostě ten Ezreal hrozně, je to hrozně dobrý, ten double scaling build, že se to fakt líbí. Jako, podle mě nemáš lepší čtvrtý item, jakoby. Než je do toho Seraph's Embrace. On stavěl Botrk jako třetí, nebo Seraph jako třetí? On koupil kapku a pak postavil Botrk a pak koupil Archangel Steph. Rozumím. A ta je teď dostakovaná. Seraph Embrace kompletní pro Marksmana týmu Fnatic. No já jsem hodně zvědavý, jak se teďka bude vyvíjet ten pohyb pro té mapy. Říká pozor, aby se tady třeba Caps nechal odkýt na to psa. Ale vypadá to, že ten bude v pohodě.
Ale Stark by mohl mít problémy, pronásledován dvěmi hráči z týmu Fnatic. Tady je Hextech Ultimatum. Přichází další účko. Je tady Reckless. Používá Arcane Shift přes zeď. Další úkšot. Nebyl zrušen. Follow-up a dobrý triček. Stark pokračuje. Strhá, co to jenom jde. Muramana a Stax Wintersbite. Ho ale budou stát život. Přesto EVOS eSports začínají tlačit na bázi soupeře. Nutí Fnatic jít zpátky. Ale Fnatic zabili toho silného speedpushera. Za 30 vteřin tam bude Mountain Drake, toho by teoreticky mohli získat pro sebe. Ale samozřejmě pro ně je hlavní bránění té báze, aby otlačili tu vlnu minionu i na topside. A Baron na shorty, který tam bude za 50 vteřinek, což bude také hodně důležitý objektiv. Asi ten nejdůležitější, okolo kterého se bude hrát. Jenže problém je, že Stark má pořád TP. Svaz nemá. A jakmile Kamel půjde na ten speedpush, tak jak se s tím budou chtít Fnatic vypořádat? No, budou jich chtít zabít. No, tak se ztratí na Shora, že, když jich budou zabít. No jo, to se stává. Hodně nepříjemné chvilky by teďka Fnatic mohli čekat. Teď jsi to řekl jak Jolanda. Nebo Mr. Yoda spíš. Nepříjemné chvilky před sebou budeš mít. Ano, něco takové. Malý padavané. A i to je ten Mountain Drake, už se zbytek Fnatic přesouvá k tomu na Sharpitu, aby tam získal nějakou tu vizi. Stark je hodně zatažený teďka na té botlane, ta vlna minionů byla daleko, já si myslím, že Fnatic by mohli zkusit ten na Sharkol a dostat se do teamfightu. Oni dokonce Barona budou muset začít co nejdřív, proto aby právě nemohl přijít setup na split push s teleportem na bottom side, když svůj teleport nemá a jenom vysvětlím, ne že by třeba Stark měl problém se zabíjením Soeze. Soez byť má spoustu armoru, byť má spoustu životů, bude dostávat true damage od Kamil, která navíc hraje Press the Attack, což je další bonus damage, který v kitu má. Je teda potřeba otevřít fight, a to pokud možno co nejdřív, proto aby Fnatic mohli Fnatic bojovat 5 na 5. Fnatic musí teď a hodně rychle. A už to začínají. A Yijin je poblíž zouněn Hillisengem. Dobíjá i Warzone, je potřeba mu zhodit Banshees. Nemá tam kde postavit věž a to je výhoda. Začínáme ale fightit, neboť tady už běží Soez. Získává flash a sundává Banshees Whale. 2000 životů má Baron Ashor a celou dobu se split pushuje. Najednou se otvírá fight, Kamel stále zůstává na bottom side. Jeden kill, získává caps, padá Baron Ashor. To vše pro Evropu. Další dva bonus killy. Cink, cink, vítězem téhle akce se stává Fnatic. A mezi tím Stark získal ten botlane inhibitor, ale Fnatic s tajtým našorem už musí jít do endu. Oni už potřebují ukončit ten zápas. Takže Kamel na třech itemech už je obrovským problémem a postupem času by to bylo ještě horší. A hlavně Ezreal víceméně už bude jenom slábnout. Se na to podíváme, Reckless za chvíli bude dokončovat poslední item. Na druhé straně Slade má pouze tři, je na tom hodně špatně, ale když ten zápas půjde dál a dál, tak on se nabere ty itemy a přijde to poškození. Taktéž Azir může být hodně nepříjemný v late gameu. No, ještě jednou ten teamfight, tady je Soaz výborně forcenou Warzonovi, je jeho flash a teďka Capsovi ten agresivní play dopředu vyšel. Stihl včas použít svůj pool, aby se vyhnul tomu crowd kontrolu a skvělé Broxa. Hodně těsná situace okolo na Sharpitu, ale Broxa si to pohlídal. To bylo zničující. Kdyby přišla stejná chyba, jako udělal MLXG v týmu Royal Never Give Up a v té clutch situaci nezvládl Smite. To se ale evropskému dřevorubci v džungli neděje. Ten získává Smite naprosto perfektně, přehrává svého soupeře a dává to prostor Fnatic konečně odpušovat tu Kamil nějak rozumně. A v moment, kdy... Igrby... A Fnatic nevědí teďka, co chtějí dělat. Go finish. Já si taky myslím, že měli prostě přes bot lane. Prostě v pěti přes bot a... Oni jdou odchytit, ale ona to ví. Protože nikdo není na botu. Nevidí. A on zapne účko, proběhne se a zjistí, že je prdlačka. Špion Stark. Agent 1-1-0. Teďka byl spatřen Capsem, ten to nemá jak přerušit. Sleduj, co mu dal za čoudu. To nebylo ani vylepší. On naportil rovnou na botlane. No a tady odchytí Hillisenga. Zdaric, co tady děláš? Hillisenk dostává outplay. Evropský support je v problémech. Chci já použít účko, ale proč náš Braum split pushuje? Já. On jenom buffoval miniony, asi. Hillisenk jenom buffoval miniony proto, aby si soupeř
myslel, že Team Fnatic zůstává na bottom side a mezi tím šli nahánět Kabil. One step ahead, Stark je ale chytřejší. Stark běží k bázi, celku Fnatic tam jenom jeden, jak se sval tady ty miniony, má relativně blízko, teďka musí přijít i recally a to hodně rychle. Pokus o zrušení recall timingu se úplně nedaří. SOS je jediný, který tam zůstal trošku díl, zbytek Fnatic se recallnul. EVOS eSports ale hrají velmi chytře a kromě toho oni zvládli v podstatě přečkat celý ten Baronashore powerplay, jak si sám říkal, přes který Fnatic měli jít finish. A finish nejenom, že nešli, oni nezískali inhibitor. Nejenom, že nezískali inhibitor, oni nezískali věž. Nejenom, že nezískali věž, oni nezískali kill. Nejenom, že nezískali kill, oni ztratili hráče ještě jednou. A vzali to takže... Ale no dobře, sorry, tak získali tier 2 na to playnou, nemají inhibitorovou věž, to je to podstatné. Já jsem toho názoru, že prostě Fnatic měli přes tu botlane, to endnou, v pěti hráčích vyvolat teamfight a pokusit se zabít jednoho, dva ze superících hráčů a v tu chvíli Stark prostě by byl pomalejší na tom pushe, on ještě nebyl tak blízko k tomu superícímu Nexusu, ani nebyl u toho inhibitoru na botlane. Ale Fnatic jsou nerozhodní. No jako oni pokud teď nefinishnou, tak Reckless už nebude jako k ničemu. On je teď na full itemech, teď mají full itemového Ezreala, který už bude jenom slábnout. Mezitímco enemy Marksman, který má 3,5 itemu, bude jenom sílit po zbytek hry. Prostě teď musí Fnatic finish. Zase ten stejný problém, co na světovém šampionátu. Come on! Jak dlouho už hrajou ti hráči? Jak dlouho hraje Reckless? Jak dlouho hraje SOS? Jak dlouho hraje Hillisen? Chápu, že Broxa a Caps nejsou nejzkušenější hráči planety, ale sakra... Takhle zkušený tým jako Fnatic přece musí vědět, že když teď nefinišnou hru, tak prostě prohrajou a tak to jako je. A oni zase, jako na světovém šampionátu, mají strach s Fiedlem Marksmanem ukončit hru. Přesně na tohle Fnatic prohrávali na světovém šampionátu. No a teď to vypadá, že EVOS chtějí trošku vystrkovat rušky. Bude tam Elder za 17, kteří Fnatic jsou na druhé straně mapy. No a teď je těžké rozhodnutí, co tedy Fnatic udělají. A vypadá to, že Cole přijde na to, snaží se odchýlit Starka, jenže ten prostě si na toho dává pozor. Prostě běžte na mid a zničte Nexus, nebo prohrajem. I don't get it. Já chápu ten strach z toho, ale s tím, i kdyby měli pustit tento playin inhibitor i botlane SOS, dokud měl Barona, tak byl schopný bránit Nexus, prostě bránit ty věže. Dobře, Elder Drake fight, ve kterém evidentně nebude SOS a ještě ztrácí ten inhibitor. Takže oni nejenom, že nemají inhibitor, oni teda kepse tam nebudou mít, ne SOS. Ztrácí inhibitor, split push nevychází, ztrácí věž, ztrácí Elder Drakea, dokonce jdou proti němu fightit, když nemají kepse. Tohle je naprosto otřesný. Caps v 1v1 proti Kamil. Snaží se něco uhrát. Nemá ale teďka žádné cooldowny. Zvládá to otočit. Padá do GA. Caps teďka načítá Tides of Blood. Chce to do něj narvat a to se daří. Midlaner Fnatic znovu drží svůj tým v moment, kdy selhává komunikace a makrostrategie. No, že teď tam je ten Elder, přestože EVOS jsou ve čtyřech, tak nejsou dost tak slabí a Fnatic nemají žádnou volnou minionu, kterou by mohli tlačit do soupeřící váze. Minuta 10 do toho Nashora. Takže teďka alespoň zapušovat ty sidelinky co nejdál, aby to měl případně Stark hodně daleko, ten získal ten jeden inhibitor. A prostě Fnatic asi budou muset zkusit ten Nashor fight, si zapušovat sidelinky a porovat se o toho Nashora. A hol to budou muset zvládnout proti Eldrovi, no. Jsem strašně zklamaný, je to víc než půl roku. To 3/4 roku pomalu od světového šampionátu a jako by se Fnatic vůbec nepodařilo odstranit ty problémy, které měli a ukazovali na světové stage. To ta hra už byla vyhraná, ta hra byla prostě týmu Fnatic. A teď to naopak vypadá, že EVOS ještě v 6000 deficitu vyhrajou zápas, když jejich Marksman tady už půl hodiny staví Last Whisper. Jako jejich Marksman fakt reálně nelastitnul pomalu creepa už hodinu. On to sbírá jenom, já nevím, z coiny, nebo... Prostě Fnatic strašně vyhrávali a celý ten lead zahodili pryč. Výborně, Caps. No, celá ta akce v bázi. Byla to těsná situace, ale Caps to zahrál dobře, a Fnatic se pouští do toho na Shorkolu. Stark už je na botlane.
A pozor, tady pozor, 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 to je Caps. Caps je nejdůležitějším hráčem týmu v tenhle ten moment, se snaží najít celé. Ten si stoupnul do Redemptionu, společně s Ronem kajtují do midlane. Ale koupili si čas hráči Ivosu. Chaseuje Proxu, Proxa popnul Subjugate. Fnatic se stahují zpátky, neboť ví, že v bázi mají Starka. Teď musí řešit dvě situace najednou, protože Kamil splitpushuje jejich bázi. Ta za chvilku už nebude, za chvilku vybuchne Nexus. Fnatic buď musí fightit, nebo musí jít do báze. Mezitím Caps se snaží bránit, teď ale nemá cooldowny. Otáčí to zpátky, bude mít Transfusion, získává flash v 1v1, zabíjí Kamil, to je neskutečně klíčový kill, protože Caps má pořád TP, tohle by mělo vyjít. Reckless mezi tím napušuje midlane, Fnatic jdou pro Barona. No ale s tím našerem už Fnatic musí být rozhodní, protože si neskutečně koledují. Neskutečně si koledují v tajtom zápase a naštěstí pro nás EVOS to nedokázali ještě teďka potrestat. Získali ten inhibitor, ale nezískali Nexus. A nezískali ani to Nexusovou teretu, takže nemůže Star zkusit nějaký úplně backdoor, že by to tam naběhnul prostě jenom solo a šel pro ten Nexus sám. Prostě ten kluk, to prostě Fnatic vyhrát nechtějí, ale Caps prostě vyhrát chce, tak to je jak ten malý harant, který stojí u té pokladny a chce prostě to lízátko a maminka mu řekne ne a pak ho táhne po té podlaze pryč, jo. To je úplně ono, takhle Fnatic prostě jsou na zemi a ten Caps se táhne po té podlaze, přes ty hřebíky po zemi, přes tu špínu, přes ty kaluže. Takhle to teď vypadá ta hra. Je to opravdu celé o tom evropském midlanerovi, který je tak spekulativní, ale je považován za jednou z nejlepších v Evropě. A Stark se teďka grupuje s týmem, což by určitě dělat neměl, to by spíš pomohlo Fnatic. Takže Stark není na botlane, protože Soaz proti němu podle mě nemůže být 1v1. Po tomu nevěřím, to ať Soaz postaví co chce, tak prostě bude vždycky slabší. A Fnatic si připraví i tu wave na top lane, tam je Caps, ale tento vypadá, že se stále do bezpečí. Azir tady teda taky moc neurychlí to pushování pro Fnatic. A padne docela rychle, tady je účko, pokus o nějaký ten play, přišlo Hextech Ultimatum defenzivně a naprosto výborně zahrál Stark. Tady je ale Broxa, tohle vypadá velmi dobře pro Fnatic, ti jdou pro pick na, směrem na botlane, přišla ale Redemption, Broxa v problémech, je tady Subjugate, měl by padnout kill na Starka, ten teď padá, neboť je tady i Caps, který se rozhodl naplotit botlane. Druhý kill padne na supportovi a Caps se nevzdává, Caps se dál, Caps jde pro Olafa, Caps jde pro Slaye, Caps jde úplně pro všechny, to je triple kill, on jde pro Jižina, chaseuje dál, to je Quadra kill! A tohle brand! Proti celému světu, Quadra kill Vladimír, pro Fnatic midlanera, ty teď můžou zničit bázi soupeře úplně zdarma. Po 15 minutové, já nevím co to bylo, fiestě, která se tady rozjela a neschopnosti Fnatic o progresivní play, přichází konečně nějaké to rozhodnutí, nějaký play, který dává smysl. A Caps je jednoznačně mužem tohoto zápasu. No a Fnatic, tvrdě vybojované vítězství, bylo to neskutečně těsné, bylo tam nějaká taková ta nerozhodnost, která je málem stála tady ten zápas, ale naštěstí pro nás to dotáhli do úspěšného konce a po té první polovině se dostávají na skóre 3-2 a kdo by to byl čekal po tom, co začali dvěma prohrami na MSI, že dokáží vyhrát všechny ty tři následující zápasy. No ale Fnatic se výborně oklepali. A vypadají čím dál tím lépe. Je tam stále co zlepšit, je tam stále na čem zapracovat, ale ta šance na playoff tam je reálná. Vypadá velice dobře, pokud Caps bude hrát tak, jak hraje. Pokud Reckless bude předávat svůj standardní výkon. A i Broxa podle mě hraje výtečně tady na MSI, on s tím trendem několikrát přerušil, ať už Kamil nebo Azerovi odskoky prostě do bezpečí a udělal obrovský kus práce. Mnohem víc než prostě Yijin na druhé straně s tím Olafem. Já souhlasím, já už nemám slov, protože hra trvala 3/4 hodiny, když ve 29. minutě měla skončit. Tak to prostě je, máš Ezreala, máš ho v Power Spikeu, vedeš o 10 000 goldů, máš prostě dva barony nebo kolik jsme měli, vyhráváš úplně všechno. Stačí jenom to pushnout, ale Fnatic svázaní strachem, že prohrají stejně jako na světovém šampionátu, dávají jednu příležitost za druhou soupeři finishnout zápas. A vy jste to viděli sami. Tam běhali jak Travolta, prostě tady Kamil, tady teamfight, Kamil, teamfight, Baron, Drak, prostě nevíš, nevidíš, nechápeš. A
skončilo to, jak to skončilo. Díky tomu, že Caps vyhrál vždycky tu 1-1. A díky tomu, že v ten důležitý moment Fnatic našli ten call odchytit botlane, nebo spíš toplane runa, který split pushoval na botlane. A tohle to se mělo dít furt a to se prostě nedělo. GG well played, ale Fnatic zvítězili a to je to hlavní. Takže si dáme krátkou pauzu a za chvíli nás čeká další zápas.